Výbornou inspirací pro úvahy o tom, jak šetřit energie, je už dlouhých 25 let veletrh stavebnictví Therm 2014 ve Zlíně. Ve čtvrtek 27. března ho ve sportovní hale zahájil hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák, který nad ním převzal záštitu. Drží se to a je to pořád, jako bych řekl, zajímavější, takže je tady důkaz toho, že když tady vyrábíme, tak umíme i inovovat. Pokud bychom si všechno dovezli, tak nemáme ani co inovovat. A jestli se náš kraj má dostat trošku dál, tak je to právě v té konkurenceschopnosti přes ty inovace. Přestože naši lidé umí. Kterékoliv oblasti prostě naši lidé v našem kraji umí. Úspěšný veletrh každoročně představuje širokou a pestrou nabídku vystavovatelů z České republiky i ze zahraničí pro odbornou i laickou veřejnost. Vstup na něj je zdarma. Hlavním organizátorem je už čtvrt století Zdeněk Malota. Toto setkání přišlo na základě požadavků vlastně vystavovatelů, kteří z mého okolí v podstatě známí, kteří měli zájem představit své novinky a výrobky veřejnosti a během velmi krátké doby se rozrostl veletrh a dnes je třetí největší v České republice. Zlínský veletrh vznikl sloučením dvou podobných akcí. Jedna odkrývala moderní stavební materiály, techniky či řemesla, druhá pak příbuzný obor, vytápění, klimatizaci a regulaci. Návštěvníci veletrhu se i letos seznámili s nejnovějšími stavebními hmotami, výrobky, nástroji, konstrukcemi s izolačními materiály, dlažbou, elektroinstalací, svítidly, signalizací s vybavením domácností nebo kanceláří, se zahradní technikou, prohlédli si čerpadla, armatury, potrubní rozvody, poznali servisní služby, projekční kanceláře, inženýrské a poradenské činnosti a důležitou součástí byly i úspory energií nebo finanční služby. Jsou tady novinky překotné, které jsou poprvé v České republice vystaveny a třeba ohřev vody jednoduchými panely, které jsou velmi, velmi levné. Jsou tady technologické novinky, které jsou velmi zajímavé. Veletrh ve Zlínské sportovní hale nabídl také odborné přednášky, například nová zelená úsporám nebo aukce jako cesta k úsporám nákladů na energii. Doprovodným programem 25. veletrhu stavebnictví Therm 2014 byla i témata, jako jsou nová legislativa a dotační programy. To zaujalo zejména investory, správce budov a starosty, z nichž mnozí spolupracují s energetickou agenturou Zlínského kraje. Ta za 6 let svého působení zmodernizovala více než 300 obecních a krajských budov a k tomu přes 5 000 domácností. Agentuře se podařilo získat dotace ve výši 4 miliardy korun. Kus této částky ukrojili například úřady v Rožnově pod Radhoštěm, Prostřední i Dolní Bečvě, ve Slavičíně, Novém Hrozenkově, Zubří a Pitíně. Jejich zástupci převzali ocenění za nejzajímavější projekty, mezi nimi opravené školky, nemocnici nebo hasičskou zbrojnici.